jsem se rozhodla, že udělám takový seriál tutoriálů, kdy začnu asi akvarely. Podotýkám, nejsem profesně trénovaná, nikdy jsem nechodila do umělecké školy a nikdy jsem neměla žádnou hodinu profesionální. Všechno, co jsem se naučila, je praxe a sledování YouTube videí. Omlouvám se za komentář, protože občas mi vypadnou nějaký český slova. Takže doufám, že se to bude dát poslouchat. Takže kdybych začala. Tenhle tutoriál bude určen pro asi úplné začátečníky, protože budu mluvit jak o papíru, tak o různých materiálech, tak o začátcích, jak se chová médium s určitými typy papíru, jaké štětce používat, které jsou nejlepší a tak dále a tak dále. Tady je sada štětců. Tak, můžeme začít. Rozhodla jsem se, že celý seriál vyrobím do tohoto sketchbooku. Jmenuje se to Perfect Sketchbook a tohle nekoupíte nikde v obchodě, ale papír, který je tam použitý, je Fabriano, což je velmi dobrý papír pro profesionální malíře. Tak, tohle to použiju. Je to akvarelový papír, blok s akvarelovým papírem. Gramáž je, a to je velmi důležité, gramáž, protože, nevím, jestli uvidíte, tenhle papír je 200 gramů na metr. Tímhle údajem se udává tloušťka papíru. Kolik gramů vlákna je v podstatě v metru, no kolik gramů, většinou se dělá bavlněný papír, tak kolik gramů toho bavlněných vláken je v podstatě v metru toho papíru. Určuje se tím tloušťka papíru, tohle je 200 gramů, což je celkem málo, ale vzhledem k tomu, že to je sketchbook, tak a je to teda velmi kvalitní papír, tak i nižší gramáž by měla stačit. Uvidíme, jak se to bude chovat. A většinou se používá 300, 350 až 400 gramů. 400 gramů to už je opravdu velmi tuhý karton a čím větší gramáž, tím tvrdší papír, a protože akvarely jsou médium, kde se používá hodně vody, tak papír má tendenci se vlnit. A to budeme potom, ukážeme si při názorné ukázce. Takže to by bylo o papíru, který budu používat v tomhle seriálu. Potom barvy. Ty barvy nejsou šminké, pouze obal je šminké. Barvy, v podstatě akvarely, jsou značky Umton, což je český výrobce, takže by mělo být dost snadné tyhle barvy sehnat. Mají obrovskou škálu barev, nevím kolik, nedívala jsem se, ale o tom se budeme bavit později. Jak si vybrat barvy pro začátečníky, jak mixovat barvy a podobně. Další barvy, které používám, jsou Daniel Smith Extra Fine. A tyhle jsou v tyčinkách. Nevím, jestli se dají sehnat v Česku, na českém trhu. Můžu se podívat do příště. Ale tyhle akvarely jsou v tyčince. To znamená, že aby se daly použít pro snadnou práci se štětcem nebo pro míchání, tak je potřeba paleta. Já jsem si pořídila tuhle paletu, která je z jednotlivých částí, které jsou na sebe naskládány. Sorry za ten zvuk, ale teď tady kolem dokola helikoptéry, takže bohužel.
Vždycky vezmu tyčinku určité barvy a nanesu nějaké množství na tu paletu, abych to mohla použít pro rozmývání. Akvarely jsou barvy, které se ředí vodou a dost silně. Používají se takzvané washes v angličtině, v češtině to budou, předpokládám, lazury. Myslím si jistá, jestli český jméno, proto jsou lazury. Nebo glazes. Sorry. Já opravdu všechno, co jsem se naučila, bylo z YouTube a jak říkám, jsou to většinou videa v angličtině. Žiju v zemi, kde se mluví anglicky, takže moje terminologie je v angličtině, ale snad se to časem zlepší, opravdu omlouvám se za to. Můžeme začít, předpokládám. Ještě se trošku zmíním o štětcích. Štětce, jak vidíte, jsou různých tvarů, různé materiály, různé velikosti. Dejme tomu třeba tenhle a tenhle a tenhle. Tyto štětce jsou ze syntetických materiálů, všechny jsou ale na akvarely. Tento je plochý štětec, kterým se můžou dělat právě ty washes, to znamená, že jsou to velmi vodou zředěné barvy, čili jsou velmi světlé a jsou průhledné. Akvarely jsou průhledné, barva je průhledná v podstatě. Okay. Takže to je určitý tvar, tohle je velký štětec, opět syntetické vlákno, velmi jemný pro dělání opět velkých ploch. Tady je štětec, který je tenký když se namočí, tak štětec drží tvar, je do špičky a je v podstatě na dělání tenkých čar. Potom jsou tu štětce s přírodními vlákny. Tady tohle je čínský sumi štětec. Je to štětec je z kozích vláken a je to klasický tvar pro malbu inkoustem. Udrží velmi mnoho vody, to znamená, že s tímhle štětcem na jedno namočení uděláte hromadu tahů a pokryjete velkou plochu naraz. Opět, čím větší tělo štětce, čím větší tato část, tím více vody nasaje a pokud je to přírodní vlákno, tím více vody nasaje a tím větší plochu pokryjete. Tohle je takzvaný mop, když asi ne úplně, po namočení opět do špičky, drží tvar a je to veverka, vlákno je z veverky, opět jeden z přírodních štětců. Velmi jemné, jste schopni s takto velkým štětcem udělat i velmi malé detaily, velmi tenké čáry, protože štětce jsou do špičky. A potom jsou tady štětce, které jsou z kolínského veverky, z kolínského sobola. A tyhle štětce se teda řadí k těm nejkvalitnějším, protože sobol je velmi jemný, pružný, ale současně celkem trvanlivý. Pokud se o štětce budete starat, vydrží vám celkem dlouho. Tohle jsem koupila asi před 5 lety a stále jsou OK použitelné. Jo, když je štětec suchý, je trošku ve tvaru mopu, když se namočí, osuší,
dostane špičku mírnou. Opět, čím menší, na detaily se používají tenké štětce. Tohle je velikost 0. Štětce jsou určovány, velikosti jsou určovány v číslech 0, 4, 5. Tohle je, předpokládám, tohle je půl inč. Nevím, kolik je to v českých centimetrech, ale myslím, že i na českém trhu se štětce udávají v inči. Ploché se udávají buď opět ve stejném číselném provedení jako tady, anebo half inch a celý inch, poloviční inch, celý inch, palec. Sorry, česky je to palec, takže půl palce a palec. To udává vlastně šířku toho štětce. A tyhle ty čínský štětce, tady vidíte dokonce, tam na tom štětce to je přímo z Číny, není tam ani čárka latinkou. Takže tady nemůžu sloužit, ale je to jeden z velkých kaligrafických štětců. Tak, to bylo o štětcích. A předpokládám, že můžeme začít. Můžu vám ukázat, jak vypadají právě čáry udělané z jednotlivých štětců. Jakou barvu použijeme? Použijeme tmavě modrou. Ta půjde vidět. Takže máme tady vodu. A většinou používám 2 kelímky s vodou, kdy v jednom budu vymývat štětec a v druhý mám na čistou vodu, když budu potřebovat zředit barvu, udělat do ztracena, dejme tomu přechod do ztracena. Tak, teďka máme Sobol kolínský velikost 5. Vidíte, velmi silná barva. Možná trošku přiblížíme. Tak. Podle toho, jak štětec držíte, jste schopni udělat různé čáry. Teď se podíváme na to do ztracena, přidáte vodu a rozmíjete níže. Vždy osušit, ukážu ještě tohle, co mám tady, aby to bylo vidět. Namočíme do vody, vymíjeme štětec, oklepeme o stranu, osušíme a pokračujeme v rozmívání. No, necháme uschnout a uvidíte, jak vypadá. Teď, když vezmu opět stejnou barvu přes tuhle oblast, která už je suchá, a udělám širší tah, tak v podstatě, pokud chci zachovat ten tvar, který je ve spodní vrstvě, musím pracovat velmi rychle a pokud možno s co nejmenším množstvím vody, aby ta barva, která už tam je v té spodní vrstvě, aby se znovu nerozpila tedy aby se znovu nenamočila a nesrozpila se s tou novou vrstvou. Tady vidíte, jak se chová barva, když část už je suchá a teď se do toho začíná stále ještě mokrá oblast, protože jsem tady přidala vlhkost, tak v podstatě ta vlhkost se začíná táhnout a tady se nám udělá taková ostrá hrana. Nevím, jestli to vidíte. Tady ta tmavá část bude ostrá hrana a zbytek bude do ztracena. A z akvarely musíte vždy zkoušet předem, co ta barva udělá, jak se každá barva chová, jak se každý pigment chová, protože
každá barva je tvořena z jiného pigmentu a třeba některé barvy granulují, když schnou. Jiné barvy velmi tvoří ty mapy. Jiné barvy schnou ploše. Další barvy se chovají jinak. Jo? Záleží ještě taky na papíře. Pokud máte papír, který má hrubou zrnitost, to znamená, že je má velmi výrazný reliéf, jak zasychá ta akvarelová barva, tak v podstatě pigment klesá do těch spodních částí a na povrchu zůstane světlejší. To znamená, že uvidíte všechny části toho papíru mít stejnou barvu. V proláklinách nebo v údolích budou silnější barvy, budou výraznější pigmenty a na vrcholech, na kopcích budou slabší ty pigmenty, protože to i představte si, jak když prší a stéká voda dolů do údolí. Všechno, co s sebou ta voda vezme, tak vlastně se usadí v tom údolí a zůstane tam. A jakmile voda vyschne, tak ten pigment v tom zůstane. Úplně stejné. Takže to by bylo tohle. Vidíte, že s jedním štětcem jste schopni dělat různé věci. Když si vezmeme teďka ten štětec na dělání lazur, a doufám, že se tomu říká lazura v češtině, opět necháme štětec, pouze ho o hranu lehce vytvarujeme a zbavíme přebytečné vody. Nabereme barvu, můžeme přidat trošku vody, aby jsme měli jemnou průhlednou a můžeme dělat. Jo, tahle štětec se používá, dejme tomu, na dělání oblohy, jo? Když v podstatě ta zrno toho papíru, jak štětec klouše po tom zrnu, tak vynechává ty spodní části. A když se maluje voda nebo nebe, tak tyhle vynechané části pracují pro náš prospěch, protože vypadají jako mraky, anebo jako odlesky slunce na vodní hladině. To znamená, že pro vytvoření tohoto efektu je vhodné mít papír, který má určité zrno. Existují papíry, které jsou úplně hladké, které ale nejsou až tak úplně vhodné pro akvarel, protože ten štětec potom velmi klouže, pigment zasychá zvláštním způsobem a v podstatě ta voda se nevsakuje do papíru, to znamená, že trvá velmi dlouho, než se to usadí a vytvářejí se mapy, protože voda dlouho stojí na jednom místě a jak to zasychá, tak se to špatně se redistribuje. Tady vidíte, že se mi to vytvořila jednolitá vrstva, protože voda se automaticky, ta vlhkost se vsákla do papíru a v podstatě na povrchu je jednolitá vrstva. Pokud, jak to bylo tady, že jedno místo bylo víc vlhčí než to druhé, tak se vytváří ta mapa. A tohle se stane ve chvíli, kdy, i když použijete jednolitou vrstvu barvy, ale máte příliš hladký papír, tak se vytvoří stejný efekt. Ale na to všechno přijdete v podstatě, když budete dělat zkoušky, když budete testovat. Takže to by byl tenhle štětec a potom čím větší štětec, tím větší plochu jste schopni pokrýt. A teď zkusíme tady tenhle tenký, dlouhý, kterým se dělají různé detaily tohoto typu. Většinou se používá tento štětec, dejme tomu, na vytváření efektu vodní hladiny, kde potřebujete prostě dlouhé, tenké linie. Jo, pardon. Nebylo jsem v záběru. Tak, to by bylo o různých štětcích a teď se můžete podívat, jak jsem říkala, tento papír je 200 gramů a trošku se vlní, ale ve chvíli, kdy uschne a nechá se
dejme tomu trošku zatížit, tak opět bude vyrovnaný, ten papír nezůstane zvlněný. Jo? On se vlní pouze proto, že je mokrý, jakmile uschne. A u kvalitních papírů, pokud papír uschne a není úplně zvlněný, tak se vyrovná zpátky. U nekvalitních papírů, když se papír zvlní a uschne, tak zůstane zvlněný, nenarovná se zpět do rovného tvaru. Takže to by byly různé typy štětců. Další věc, kterou doporučuji dělat, než vůbec začnete poprvé malovat obrázek, tak je vhodné se seznámit s tím médiem. Jo? Vyzkoušet, jak různé štětce fungují, jaké tahy štětce můžeme vyrobit, jaké čáry, jak se barva nebo jak se ten pigment chová s určitým typem papíru, který používáme. Jakmile tohle máme vyřešeno, tak můžeme zkusit, jak každá barva vlastně vypadá když je silně pigmentovaná, když je více rozmytá vodou a ještě více rozmytá vodou, až třeba do ztracena. Jo, jako příklad tady, že si vezmeme štětec, naneseme velmi silný pigment a v podstatě to bude základ pro náš test. Tady takhle barva vypadá, když je velmi pigmentovaná. Čím více pojedeme dolů, osušíme a rozmýváme níže a níže. Opět namočíme, osušíme a rozmýváme níže a níže. Tímhle způsobem si budete schopni vyrobit vzorník, jak který pigment vypadá, když je zředěný vodou. Tak, tady máme ukázku v Phthalo Blue, to je Phthalo modrá. Bohužel netuším, jak je český název pro Phthalo. Ale myslím, že to označení je stejné i v češtině. Tak, jakmile máme vyzkoušeny všechny barvy tímto stylem, že si uděláme swatch od nejsilnějšího pigmentu po nejslabší, můžeme zkusit míchání. A teď se dostáváme k tomu, jakou paletu barev zvolit. V podstatě tenhle set není úplně začátečnický. Když si koupíte začátečnický set, většinou obsahuje 10 až 12 barev. Tohle jsou takzvané, to je umton, takže umton dělá tady takovéhle čtveraté pánvičky. Když vidíte tady tohle, to je jiná značka, oni mají trošku jiný tvar, jsou menší, tohle jsou barvy. Tuším, kdo je výrobce. Royal Talents. Okay. Takže to je Royal Talents, to je holandská značka. A tohle je takzvaná půl pánvička, protože celá pánvička je trošku větší, je to takový obdélník. Většinou, když začínáte, kupuje se sada v celku. Tohle je sada pro cestování, když potřebujete něco malého do kapsy. Většinou se prodává třeba i se skládacím štětcem, který strčíte semka doprostřed a máte v podstatě kompaktní akvarelovou sadu i s míchacími prostory. Většinou tyto sady obsahují žlutou, okrovou, kadmium červené, někdy alizarin crimson, alizarin červený, potom obsahují 2 modré, většinou v Phthalo Blue a
francouzský ultramarín, což je chladnější modrá. Tahle je teplejší modrá. Tohle je v Phthalo Blue a francouzský ultramarín já nepoužívám, ale je to taková víc chladnější modrá. A potom obsahují většinou 2 zelené odstíny. A tohle je světlá zelená a tmavá zelená, nepovím vám, jaký je specifický jméno, to je úplně jedno. Záleží, jak říkám, když kupujete sady jsou už většinou vyplněny barvami. Sadu jsem si poskládala sama na základě toho, jaké barvy používám, protože se většinou specializuju na krajinky, krajinomalbu. Potom je tady tohle je Winsor Newton, tak to je další značka. A myslím, že to je Burn Sienna, pálená siena. A pak je tady poslední barva zase Umton a to je pálená umbra, předpokládám. Já si nikdy nepamatuju barvy. Když vidíte tady uprostřed, tady ten pásek papíru, to jsem si udělala v podstatě vzorník, jak ty barvy vypadají. Vyměnila jsem některé barvy, takže ten vzorník už nepasuje úplně, ale jo, můžete si takhle udělat vzorníček barev, abyste věděli, jak který odstín vypadá, protože některé barvy mají velmi tmavou barvu, nebo některé ty pánvičky můžou klamat, protože jsou velmi tmavé a když máte několik tmavých vedle sebe, tak netušíte, jaké přesně odstíny to jsou, takže se vyplatí udělat takový vzorník, abyste věděli, jak která barva vypadá. Krása akvarelu je v tom, že si sami můžete ohromné množství odstínů sami namíchat. A tak si uděláme asi teď základní ukázku míchání barev. Většinou se používají primární barvy, kdy primární barva je modrá, červená a žlutá. Někteří umělci používají barvy, které se dávají jak kdyby do tiskáren, což znamená žlutá, potom magenta, což je taková růžovo-fialovo-červená a dále je to takováhle barva, plus minus, nevím, jaký je český jméno. A protože z těch barev v podstatě tiskárny jsou schopny udělat x tisíc barev, to znamená, že i vy, když budete mít tyhle barvy, budete schopni namíchat x tisíc barev. Tradiční barevná škála je, jak říkám, klasická žlutá, červená a modrá. Záleží na tom opět, jaký odstín modré zvolíte, jaký odstín žluté zvolíte a jaký odstín modré zvolíte. Já teda použiju obě dvě palety, protože trošku oddalím, abyste viděli i ty barvy, protože v téhle škále nemám úplně zářivě červenou, kterou mám teda ale tady. Tady mám pouze alizarin červený, takže si tady trošku doplním. Většinou s těmahle tyčinkama se teďka snažím zjistit, jak s nima nejlépe fungovat. Ono se s nimi totiž dá udělat i tah na papíře a potom ho rozmít vodou, takže to máte v podstatě, jak kdybyste malovali akvarelovými pastelkami, ale s tím rozdílem, že tohle je čistý pigment. Když to vrátím zpátky do kontejneru a teď vám ukážu, jak to vypadá, když by se to rozmylo. Zůstane v podstatě na tom papíře stopa po tom tahu. Jo, já vám to zase trošku přiblížím, abyste viděli. Jo, trošku se to rozmije, ale zaostřit.
trošku se to rozmije, ale jak vidíte, stopa stále zůstala. Tím pádem já ty tyčinky nepoužívám tímhle způsobem. Já si je dám na paletu a potom štětcem rozmiju. Jo? A mám v podstatě silnější barvu. Tak, míchání barev. Klasika. Když mícháte žlutou a červenou, získáte oranžovou. Jo? Když zmíchám žlutou a červenou tady, měla bych získat oranžovou, protože jsem použila velmi tmavý odstín červené, tak teď ta oranžová bude mít takovou tlumenou červenou barvu. Pokud použiju tady, pokud použiju červenou zde, a přidám k tomu žlutou, vidíte, že ta oranžová má podstatně výraznější barvu, je taková živější a když ji rozmiju, tak je to víc do oranžova. Můžu přidat žlutou, mám více žluto-oranžovou, můžu přidat trošku více červené, a to bylo moc červené. A vyrobím si spíš červeno-oranžovou. A tohle je základ míchání barev. Jak vidíte, barvy Umton velmi dobrá kvalita. Já když udělám tohle a dám vám to semka, tak se dívejte, kolik pigmentu já na tom štětci mám. Strašně moc, jo. A tím se vyznačují kvalitní barvy, že opravdu s malinkým množstvím pigmentu jste schopni vytvořit velmi výrazné barvy a s malým množstvím toho pigmentu. A teďka, když tady mám ještě i vlhko, tak vám můžu ukázat v podstatě, jak se chová třeba ta barva, když do ní klepneme trošku čisté vody. A vidíte, jak se tvoří mapy? To je v podstatě ten efekt, když vy do méně vlhké barvy přidáte větší množství vody. To znamená, že ten pigment se vlastně tou vodou začne posouvat do stran. Jak ta voda se rozšiřuje, tak pigment se odsouvá. Tak. Takže to by bylo míchání. Takže klasicky červená, žlutá dává oranžovou. Když si vezmu, většinou se míchání ukazuje trošku jinak. Jo? Ukážu vám, jak to dělají profesionálové. Vezme se žlutá, udělá se žlutá část, vezme se červená, udělá se červená část. A teď se vezme čistá voda a začne se žlutá vmíchávat do červené a ve středu by vám měla vzniknout oranžová. A můžete tu červenou vmíchávat do té žluté tak dlouho, dokud nedostanete oranžový odstín, jaký si přejete. To znamená, čím větší množství žluté a menším množstvím červené, tím ta oranžová bude víc tíhnout k žluté straně, když přidáte více červené než žluté, bude tíhnout k červené straně. Jo, takže tady máme míchání. A teď tady můžeme teda ještě přidat tu žlutou, aby bylo vidět, že to je teda žlutá, červená dává oranžovou. Další je žlutá. A modrá. A teď si ukážeme, jak ty barvy budou vypadat, když použijeme. Nejdříve používám tuhle modrou, jo, což je to v Phthalo Blue. A jak ta barva bude vypadat, když použiju tuhle modrou. Protože v Phthalo Blue je velmi silný pigment, tak stačí trošku. A začneme vmíchávat do žluté. A vidíte, vytváří se nám zelená.
modrá, žlutá dává zelenou. Opět, když čím více vmíchávám žluté, tím více se nám vytváří žlutozelená nebo jarní zelená barva. Okay. Tak, teď se podíváme, jak to vypadá, když, dejme tomu, smícháme žlutou, stejnou žlutou, s touto modrou. Stylovou modrou. Tak. Nevím, jestli vidíte ten rozdíl, ale tahle zelená je víc jak kdyby zářivější, jak kdyby fosforovější, protože i tahle modrá je taková víc světlejší. Není to tak výrazná modrá, jako jo, když porovnáte ty dvě barvy, je vidět, že jedna je taková kdyby světlejší, to znamená, že i ta zelená, která se vytvoří, bude mít trošku jiný odstín než zelená, která se vytvořením smíchání těchto dvou barev. Takže to je ukázka. Dále poslední, třetí odstín, který vzniká, nebo třetí barva, která vzniká mícháním dvou barev, je fialová. A to se míchá, kam děláme fialovou? Dejme tomu semka nahoru. Vezme se opět, teďka se vezme fialová, se dělá červená a modrá. Takže vezmeme červenou. A opět, jakou červenou použijete, takovou fialovou získáte. Většinou žlutá je stejná. Okay. Ne žlutá, ale modrá. A opět zase, jaké odstíny červené a modré použijete, takovou fialovou získáte. Takže když smícháme tyhle dvě, červenou a modrou, tak ta fialová nevypadá skoro vůbec jako fialová, ale je to spíš jak kdyby do šeda. To znamená, že tyhle dva odstíny v Phthalo Blue a červená, teď nevím jaká, nevím, jak se jmenuje tohle odstín, ale je to ta výrazná červená, nám udělají zvláštní fialovou, až to skoro jako fialová nevypadá. To znamená, že bychom udělali pěknou fialovou, tak si zkusíme použít právě ten Alizarin Crimson, což je taková trošku jiná červená. A dejme tomu, že použijeme stejnou modrou. A teď je smícháme a uvidíme, co nám z toho vznikne. Tady už to trošku vypadá jako fialová. Ale pořád to ještě není výrazná jasná fialová. To znamená, dejme tomu, že zkusíme smíchat Alizarin Crimson, což je tady tato tmavší červená, Alizarin Crimson s naší krásně azurovou modrou. Uvidíme, jaká fialová nám z toho vznikne. Tak, když tyhle dvě barvy smícháme, tak nám vznikne taková, dejme tomu, jak kdyby pastelová fialová, což taky není úplně krásná fialová. Další možnost je, že můžeme zkusit upravit náš červený odstín. Takže místo červené použijeme třeba růžovou. A já mám růžovou tady v této verzi. Takže použijeme růžovou. Třeba tady. A teď použijeme Phthalo modrou. A když tyto dvě smícháme,
protože růžová je velmi slabá, musíme přidat růžovou. Přidáme do toho růžovou a vidíte, a vzniká nám krásná fialová barva. Už je pěknější fialová než všechny ty ostatní, které jsme zatím vytvořili. A teď ještě zkusíme upravit, necháme stále růžovou a zkusíme upravit, jak by vypadala fialová, když bychom použili růžovou, což je plus minus naše magenta. Jak jsem mluvila o barvách, které se používají v tiskárnách pro míchání barev. A použijeme naši tyrkysovou. A teď, když tyhle dvě barvy smícháme, tak opět získáme fialovou. Tahle fialová, trošku přidáme té růžové, ať se nám to asi... Tak. Takže opět se můžete podívat, jaký je rozdíl v podstatě mezi fialovou, kterou jsme vytvořili z růžové a v Tila Blue. Jaký je rozdíl mezi fialovou, kterou jsme vytvořili z růžové a tyrkysově modré. Jo? Proto, když chcete výraznější, zářivější barvy, používáte ne jak kdyby klasické barvy pro míchání, ale můžete si ty barvy v podstatě upravit. Proto se doporučuje jakékoliv barvy, které máte, vždycky si udělejte několik stran testů, jak se ty barvy chovají, když je smícháte dohromady. Aby vám nevznikaly nehody během malování, kdy v podstatě se vám smíchají dvě barvy a vy nevíte, jak ty barvy budou reagovat spolu a vytvoří vám chaos nebo škaredou barvu, kterou jste vůbec nechtěli. To znamená, že ve chvíli, kdy vy máte doma svoje barvy, tak doporučuji sednout a takhle si s nimi pohrát, abyste věděli, jak se chová štětec versus barva, jak se každá barva smíchává, jak každá barva, počkejte, trošku zajímá. Jak která barva vypadá, když ji rozmíváte vodou a potom, jak vypadají barvy, když je smícháte dohromady. Můžu třeba ukázat ještě i barvu, která vznikne, když dejme tomu smícháme, tam už máte několik odstínů zelené, jo? Takže dejme tomu použijeme tady tuhle zelenou, což je sub green, sub zelená a chceme udělat tmavší odstín zelené. Takže když k ní přidáme modrou, tak by se nám z naší sub zelené měla stát, dejme tomu, zelená, která je třeba na jehličnanech. Jo? Je to taková tmavší zelená. Proto se třeba doporučuje vzít si kartu a udělat si jak kdyby chart, jo? Jak kdyby tabulku v podstatě, kdy budete mít. Začnete od vrchu stále stejná barva, a pak ke každé té barvě přiřadíte ostatní barvy ze své sady a smícháte vždycky tyhle dvě barvy dohromady, abyste věděli, jo, takže to bude vždycky žlutá, červená, žlutá, oranžová, pokud máte oranžovou ve svých barvách, žlutá, zelená, pokud nějakou máte, žlutá a modrá, žlutá a fialová, pokud ji tam máte, žlutá a růžová, jo, takže vždycky vzít první jednu barvu, udělat žlutou, vzít všechny ostatní barvy, které máte a přidat je pod to, jo, k té žluté vždycky. Jakmile máte všechny kombinace, vzít další barvu ve svých, třeba jen červenou a zase červená a přidat k tomu všechny ostatní barvy ve své paletě, které máte. Jo, tím pádem získáte kompletní kombinaci všech barev, které ve své paletě máte, abyste zjistili, jak ty barvy vypadají, když se smíchají dohromady. A tady tenhle testing je dobrý i proto, abyste zjistili, jakým způsobem vám v podstatě barvy schnou. Jo? Když se podíváme teďka blíže na to, co jsme si vytvořili. Takže začali jsme tady s testováním v Tilo modré
a různých tahů štětce. Jo? Tady vidíte, jak vlastně v pozadí je ten první tah a přes něj je daný ten druhý tah. To znamená, že se stmavila ta barva spodní, protože je na ní další vrstva té modré. A protože barvy jsou průhledné, tím pádem můžete je vrstvit na sebe a získávat různé odstíny. Ty odstíny měnit tím, jakou další barvu přes to dáte. Tady tohle je třeba, že jsme štětec dali na stranu, tady špička a tady jsme se snažili udělat tmavou a rozpítý světlou a vidíte, jak nám tady vznikla ta hrana. To je vlastně, tomu se říká takzvané kvetení a to znamená, že jsme vlastně udělali chybu, nebo já jsem udělala chybu a do téhle barvy, která byla tmavá, už byla skoro uschlá, jsme přidali více vody. A ta voda se rozpila do strany a právě, že ten pigment, co byl tady v této části, nám vytlačil do té strany, do tého kraje té vlhké části. Okay. Potom jsme použili velký štětec na velké plochy, kdy jsme si ukázali, že je vhodné tam nechávat, když děláme vodu nebo nebe, je vhodné nechávat plochy toho bílého, aby to vypadalo třeba jako odlesky barvy nebo teda odlesky slunce nebo mraky. Potom jsme si zkoušeli rigger, což je právě tento dlouhý, tenký štětec, který nám dělá tenké, jemné čáry. A jako poslední jsme zkoušeli postupnou gradaci barvy vlastně od nejtmavšího odstínu po nejsvětlejší. Tak. Poté jsme vzali míchání barev a ukazovala jsem vám, jak se dá s tyčinkami kreslit i na papír, ale tohle není v podstatě, aspoň já to nepovažuji za dobré využití akvarelové barvy. Tohle je v podstatě, jak ta stejná barva vypadá, když se smíchá vodou předtím, než se nanese na papír. A potom jsme si zkoušeli míchání barev, kdy jsme dali žlutou a dali do ní červenou, že nám vznikla postupně oranžová. A tady vidíte i kdyby, jak se vytváří postupná přechod z barvy do barvy. To je v podstatě to klasické míchání, jak jsme si ukazovali tady na těch linkách. Jo, tímhle stejným způsobem děláte v podstatě přechod z jedné barvy do druhé. Potom jsme si na tu vlhkou plochu ještě tady cákli trošku bílé a vidíte tady tyhle ty světlejší plochy. Tak to je vlastně výsledek z toho pocákání té barvy čistou vodou. A jako poslední jsme si zkoušeli míchání barev, kdy jsme míchali červenou a žlutou a vznikla nám oranžová. Potom jsme si dělali míchání barev, kdy jsme dali opět žlutou a modrou v Phthalo Blue, kde nám vznikla taková, jdeme tomu subgreen, a potom jsme si udělali stejnou žlutou, ale použili jsme azurovou modrou a vidíte, jak nám vznikla téměř fosforová zelená. Tady vidíte krásně ten rozdíl mezi těmi zelenými. Jo? Tohle je výraznější, tohle je taková tlumenější. Ale zase, když malujete krajinky, tak jsou lepší tyhle barvy, protože vypadají více přirozeně. A tahle barva je taková dost nepřirozená. V krajině byste ji našli v místech, kde je čerstvá zeleň a osvícená sluncem, že je to taková výrazná zelená. A potom jsme se snažili namíchat různé odstíny fialové. Tak, různé odstíny fialové. Takže prvně jsme zkoušeli klasickou červenou s Phthalo Blue, s Phthalo modrou a vznikla nám taková až šedavá, jo? Není to skoro vůbec fialové. Potom jsme zkusili opět stejnou modrou, čili Phthalo Blue, ale změnili jsme červenou na Alizarin Crimson, kde nám vznikla už fialová, ale taková tlumenější fialová. Posléze jsme zkusili změnit modrou, takže jsme nechali opět Alizarin Crimson, ale změnili jsme ji na tyrkysovou modrou a vznikla nám opět fialová, která je fialová, ale neúplně výrazná. A jako poslední dvě jsme vyzkoušeli, když změníme, necháme oba typy modré, takže červenou jsme nahradili růžovou, což je opera růžová od Daniela Smithe,
A tyhle dvě barvy, nebo tuhle firužou, když jsme smíchali v Talo Blue, tak nám vznikla krásná fialová a tady vidíte to granulování. Vidíte, jak je to taková, není to jednolitá vrstva, je to takové granulované? Tak to je granulování. Ale mám ještě lepší příklad, to vám ukážu tak ještě. A tady jsme vlastně použili opera růžovou s azurovou a vznikla nám opět krásná výrazná fialová. Tak, doufám, že se vám první lekce líbila, nebo že vám byla k něčemu platná. A po případě, když tak mi v komentářích dejte vědět, co byste chtěli vědět příště, nebo jestli máte nějaké dotazy, něco vám stále není jasné, tak já vám ráda odpovím a po případě se na to zaměřím v příštím videu. Díky za pozornost a uslyšíme se příště. Čau, čau.